Předseda je u sebe. Je, ale má tam návštěvu. Pane Karásek, já nezapírám, že jsem vás pozval proto, že od vás něco chci. Jak vidíte, tady mám před sebou seznam všech občanů našeho města, kteří ovládají nějaké řemeslo, jaké potřebujeme my. Sakra, tady je to jako na vojně. Všichni kuchaři krok vpřed. Skoro tak. Vy jste instalatér. Jo. Zubak, prskla vám gumička na vodovodu? No, s vodovodem to má co společného. Chceme tady postavit celý nový vodovodní řad s úpravnou vody i čističkou. A chceme si to udělat sami. No, to si troufáte. Vy jste 16. instalatér, se kterým o tom mluvíme. Těch 15 před vámi nám pomoc líbilo. Zadarmiko? No, některý zadarmo, některý za úřední paušál. To nemají co na práci? Ale mají. Ale pochopili, že když něco udělají pro své město, tak my jim to zase můžeme nějak oplatit. A jak? No, některý potřebují byty. Ten já mám. Některý potřebují umístit děti do jeslí nebo do školky. Z těchto institucí moje děti už dávno vyrostly. No, jiní si chtějí koupit parcelu na zahrádku. Pámbu mě chrať od horšího neštěstí. Tak některý potřebují, aby Národní výbor někdy přimhouřil oči. A na kolik hodin bych se měl upsat? Stačí na 100. Tak napište 100. Kolik máte v podniku na hodinu? Ale to nechte bejt. Na vás stejně nezbohatnu. Tak vám moc krát děkujeme. Dáme vám vědět. Naschledanou. Naschledanou. Mám vám sem poslat dalšího? Budu rád. Tak ti hlásím, že nikoho tak neschopnýho, jako je pan architekt Drápal, jsem už dlouho nepotkal. A jak tě znám, tak ty jsi mu to hned dal vědět. Samozřejmě. On má zorganizovat obyčejnou brigádu na výkopy, on má přes 150 lidí a ty lidi nejsou schopni udělat práci za 10 kopáčů, který byste ještě přitom mohli šťourat v nose. Nákladní auta přijeli místo 6 2, nářadí na půl, nepotřebný. O takovýho chlapa chtít něco zorganizovat, to je jako učit dítě sedat na hrnec. Já sice nevím, jak obtížné je učit dítě, jak si vyměšovat do nádoby, ale vím, že organizování dobrovolných brigád není v náplní našeho odboru. Ne, není? Ne, není. A co v té svý náplní máte? Zahřívat židla, dávat milostivé podpisy na jedno lejstro a zase na druhý lejstro, nebo máte to? Máte velmi zkreslenou představu o naší práci. Právě budování inženýrské sítě vyžaduje od našeho odboru a konkrétně od vedoucího obrovské až neúnosné množství úkolů. A já vás prosím, soudruhu předsedo, abyste to soudruhovi tajemníkovi důrazně, ale důrazně vysvětlil. No, chlapě, na mou duši důležité jak lejno v trávě. Ale oni mají teď opravdu moc práce. A my ne? Ale kvůli tomu přece nemůžeš hned tak stírat. Hele, já ti něco řeknu a ty si na to vzpomeneš. Ten chlap je absolutně neschopnej a pro tuhle naši akci nepoužitelný. To nevíme a příležitost dostat musí. Tak to si celý ty, jen aby se krindy pindy někomu neublížilo. Ale že se ublíží celý naší věci, to už je ti fuk. Vstupte. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem nějaký Drozdek. Dostal jsem od vás takovou pozvánku, tak jsem... Já jsem Bavor a vítám vás u nás. Posaďte se. Vy jste elektrikář a děláte na transformátory? Jo. O co jde? Tak vás u nás obzvlášť vítám, protože vás je v Kunštátě tak málo, až to bolí. Jo, předseda sedí pořád tady v těch dveřích? Je to tam napsané. No, no. A proto vás prosím, soudruhu řediteli, abyste uvážil, jestli by nebylo už teď správné poslat k nám jednoho či více architektů,
dveří by si celé naše město prohlédli a mohli začít pracovat na výhledové studii našeho nového sídliště. Dále. Buď zdrav, Adame. Buď zdrav. To si hodnej, že jsi přišel. No, dostal jsem obsílku, tak jsem tady. Tak jdi dál, já to dodiktuju a hned přijdu. Jo. Děkuju vám za pochopení, těším se na spolupráci a tak dále. Ano. Já to potom podepíšu. Dobře. No, máš to tady poměrně dost reprezentativní. To víš, starý nábytek hodí vždycky svoje. Mě teď taky zařídí kancelář úplně nově, všechny ty starý krámy vyházíme. Takže se v podniku všechno hejbe. To bys koukal. Jo, co je to tady, ta... To je obsílka. No, my potřebujeme pohnout i naším městečkem. Mm-hmm. Tak vedeme rozhovory se všema řemeslníkama, kteří nám můžou pomoct. Zvláště nám jde o specializovaný práce. No, ale to se mě přece netýká, ne? Já ti nerozumím. No, co s tím mám já společnýho? Ty jsi přece původně vyučený zámečníkem a máš svářecký zkoušky. No jo, ale taky jsem šéfem cechu a místopředseda závodního výboru. Já tady přece nebudu vojívat trubky. A proč ne? My voláme všechny. Takže si zavoláte i našeho ředitele? Jistě. A vy si myslíte, že on vás sem půjde, jo? Já věřím, že půjde. Tak to si nenamlouvej. To přece není nic špatného udělat něco pro svý město, ne? No jo, ale to je přece akcička pro maníky, co se v tom hrabou celý den, ne pro nás. Takže a tak významnej hukolů, že se nemůžeme takovýhlema hloupostma zanášet. Tak promiň, že jsem tě obtěžoval. Já už to víckrát neudělám. Frantíku, to ahoj. Je prýma, že jdeš kolem. Skočíš mi pro pivko? Skočíš mi pro něj, anebo mi necháš padnout žízní? No i když neděláš zrovna u mě, ale tak... já pro něj dojdu. Ale ne, já mu rád pro to pivo dojdu. Ale s jednou podmínkou. No. Že taky uděláš něco pro naše město. Ja, to je to, co jste mi napsali, jo? Ano, to je ta věc. Tak to jsem hned zahodil. A proč zahazuješ dopis od svého syna? Protože mě se to netýká. To se divím. To je jenom pro ty, co nic neumějí a nemají do čeho píchnout. Hele, proč bych já, který mu platí 3 pětky na hodinu, měl pro vás dělat za pár šupů, ne? Na to ti můžu říct jenom jedno. Jak ty se zachováš k městu, tak město se zachová k tobě. Aha. A co bude s tím pívem? No, tak. Já tě scháním po všech čertech a ty jsi na nějaký schůzi. A ty jsi přece věděla na jaký, ne? No, na jaký to jsem věděla, ale že to přijde zrovna dneska na Bohunku, to jsem teda nevěděla. Co je? A kde je? No, ve svém pokoji. Ne, počkej, dej tam nechoď. Co? A volala jsi na pohotovost? Ale tu víš, že volala, ale nic tam nemají, nebo co? Jak oni říkají, nemají ani kolo. Ale nech to bejt, já už jsem zavolala stříkačku. Co? Ty hasiče. No neboj, no tak se stříkačkou nepojedou, že jo? Tak oni jedou nějak do Hradce a tak nás vezmu. Já už můžu. No tak... Bohunko, počkej, dej mi to, Bohunko, tak. Bohunko, hezky pomalu. Pomalu, hele, mě se nerozčuj. Počkej, dej mi, opři se, vzmi si tady boty a buď úplně klidná, víš? Tak, Bohunko, tak, Bohunko, ne, neboj se, všechno bude v pořádku. Ty pořádně obudla, jo, tak počkej, já. No, ne, všechno. Počkej, já půjdu napřed, jo, podej mi ruku, tak? Tak, dobrý den. Ale vejde se sem, kromě mladý paní už je nejde. Dobrý den. Tak. Popadím. Děkuji.
No, Bohunk, pomaloučku. Opatrně, tak. No. Pojď se mnou, ty, prosím. Tak počkej, prosím, no, tak. Že já pojedu. Ten tam bude co platný, ten jo, já no. Já se prosím vrátím. Jo, jo. A s těma dveřma pořádně boukněte, nastávající datinku. Ale... Tak nevím, jestli obě funkce zvládnu, dědečka i datinku. Jak to víš? Říkala mi to jedna holka od nás. A od té doby jste spolu nemluvili? Ne. Vyhýbal jsem jen. Já myslím, že zvládnu i to otcovství. Co říkáš? Jedeme. Prosím vás, najdu tady soudruha předsedu. Soudruh předseda tu není, přijde tak za hodinku, možná dřív. Aha, tak to já se půjdu chvilku projít po městě a pak bych se vrátil. A nechcete se posadit tady? Možná, že to bude i dřív. Ne, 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 já si stejně potřebuju trochu rozhlídnout. Tak děkuji za laskavost. Já přijdu. Dovolíte, já vám pomohu. Děkuji vám. Pane předsedo, ano. Víte, že mi tu podporu nedali? Jakou podporu? No to, jak slibovali, že každý, kdo si staví, že dostane podporu. No, já na vás volám. Já na vás mávám. Vy jedete furt pryč. My jsme že neviděli. No tak, co s tím uděláte, pane předsedo? No, zastavte se u mě zítra ráno a já se na to podívám. Promiňte, co tu předseda? Ano. Já jsem za vámi přijel, No prosím vás, myslíte, že má úřední hodiny na ulici, nebo co? Ne, promiňte, já jsem nechtěl. Já přijdu do kanceláře. Nebyl tady takový mladý muž s takovýma vlasama a... Dobrý den, já jsem Mikuláš. Z krajského projektového ústavu architekt? Ano, náš soudoředitel mě pověřil, abych se pokusil o studii. Ano, to jsem si myslel. Bavor, já vás vítám. Promiňte, že jsem se neohlásil, já vlastně Kunštátem jenom projíždím a chtěl jsem si ho tak trochu prohlídnout a popovídat si o tom, ale jestli nemáte čas, tak... Ne, já mám čas. Já mám čas. Já jsem strašně rád, že jste se mi ozvali. Pojďte, pojďte, popovídáme si. Posaďte se. Děkuju. Můžu se vás zeptat, jak se vám líbí naše město? No, řekl bych... Má hezkou polohu. Nic víc? Snad některé stavby jednotlivé. A které? No tak snad zámek radnice a dva, tři domy na konci náměstí. A takže naše náměstí, to se vám nezdá? Víte, pro mě hrozně živnostenské. Tam není snad jediný zajímavý nebo nějak cenný dům. Já vím, že už si na ně lidé zvykli, ale... Hodnotu nemá žádnou. Tak samozřejmě není tak strašné jako to sídliště, co to někdo začal. Vy myslíte za Hrnčířskou ulici? Ano, tam. No víte, my jsme mysleli, že to, co k tomu přistavíme, tak bude vlastně tvořit nový Kunštát. Vy chcete tu novou výstavbu umístit tam? No kam jinam? No kamkoliv, ale jen ne tam. Ale kam? No já nevím, těch možností je mnoho. Já nevidím žádnou. Já jsem vás asi trochu vyděsil, že? No, ne. Totiž dost. To
Tak já se samozřejmě na tu spolupráci moc těším. To já samozřejmě taky. Haló? Dobrý den. Dobrý den. Zdejko. Teď já jdu za váma, vy jste mě málem utek. Já pospíchám na stavbu, nechceš jít se mnou? Tak jo, já vám totiž musím něco důležitého říct. A? Včera totiž zasedal přípravný výbor k oslavám 75. výročí založení průmyslovky, o tom jste jistě slyšel. Ano, o oslavách, ano, o výboru ne. No a tady máte před sebou novopečenýho jednatele. Mám blahopřát? Ne, to vůbec ne, to až jak to dopadne. Ale my jsme včera na té schůzi vybrali čestný předsednictvo těch oslav a vás jsme tam taky navrhli. Přijmete to? No, není to zbytečný, můžeme se přece sejít, popovídat si, zavzpomínat, něco popít, ale nač ne čestný předsednictvo. Ty, ale to je přece šíleně důležitá věc. Totiž ten, kdo je v předsednictvu, jo, tak ten musí za prvé výdatně přispět finančně a za druhý musí se svým podnikem udělat všechno pro to, aby se město trochu vyparádilo. Teda ještě štěstí, že je ten internát hotový, to nebej, tak snad jsme ty oslavy vůbec nemohli pořádat. Už tak je ostuda, že to musí být na Símalce, když město nemá pořádný sál. Tak vy to nabízíte vlastně mně, abych vám snad dokončil kulturní dům, ne? Je to vůbec ne. Ne. Vy jste tam jako předseda Národního výboru z úplně jiného důvodu. No. Samozřejmě tam krom vás bude taky ředitel průmyslovky Ševesta. Taky vás ten chlapka štve? Pokračuj. No, potom šéf restaurace a jídelen, víme proč. Potom novej ředitel podniku. Kyselka. A co starý ředitel? Kocman, co si? No, já si myslím, že se o tu školu zasloužil ze všech nás nejvíc. Jo, jenomže tam nemají být ti, co se zasloužili, ale ti, ze kterých může něco kápnout. No to by vám vadilo moc, kdybyste tam dali jednoho, co se zasloužil. Myslíte? No, myslím. No tak já to upřímně vyřídím. No a já bych to potom vzal. Je, tak jo. Jo, a taky mu věříte, že jsem dělal na pár nepřipravených stavbách, ale takovýhle bordel, jako je tady, to jsem teda ještě nikdy nezažil. A že my instalatéři jdeme domů. A jsou inženýři, nás bude ještě moc prosit, aby jsme se sem někdy vrátili. Co se tady děje? Nic. Vůbec nic. Nemáme kyslík, nemáme ohejbačku, by to nás i neudělali, co měli a vzali si náhradní volno. My tady couráme po stavbě a nemáme do čeho píchnout. Když jsme to zavolali tomu vašemu inženýrovi, tak nám vzkázal, že tady není jenom pro nás a že nebude skákat, jak my pískáme. To je všechno, co jste měla vyřídit? No všichni něco chtějí. Zedníci, elektrikáři, zámečníci, šoféři. No, od nás máte teďka svatý pokoj. Čau. Moment. Tak vy potřebujete kyslík, ohejbačku, betonáře, ještě něco? No, betonáře už nerad, je pozdě. Ale když bude kyslík a ohejbačka, máte co dělat? Tady je práce, že tahá za ruce. Tak mi dejte hodinku času. Ale to nezvládnete. Hodina platí? Tak hodinu, ale ani o minutu víc. Ne. Co mám vyřídit soudruhovi Drápalovi? Já mu to řeknu sám. Prosím. A taky mu vyřiďte, ať se tady moc neukazuje. Že by mu mohlo spadnout účko na kuří oko. Hergo, tady je to ostrý. No tak já bych šel dovalit z fabriky ten kyslík, co říkáte? No vidíš. Teď vlastně vím, proč jsi za mnou přišel. Já přece nemůžu za to, že vám nedovezli to, co vám měli dovést. My jsme tam psali, já mám na to potvrzení, že je to úzkoprofilové zboží, to mi nikdo neřekl, naschledanou. Je zbytečné, abyste tady čekali. Já nemůžu řídit práci podle toho, kdy vy přijdete. Ale my jsme byli ohlášeni 14 dní předem. Ale drahý pane, co bylo pravda před 14 dny, není pravda dnes. Jo, ale tu mašinu nám horko těžko půjčili jenom na dnešek. Ale půjčili dnes, půjčejí zítra zás. Jo, tak to si myslíte ledavě. Fabrika vám pomáhá, jak může, ale dojnou krávu si z ní nedělejte. Dovolte, jak to se mnou mluvíte. Já řídil stavby, když vy jste ještě nebyl na světě. A jsou ty vaše stavby dostavěny? Už mi sem nikoho nepouštějte. A nezapisujte žádné další řemeslníky. Mohl by z toho vzniknout zbytečný chaos. Já si teď musím všechno promyslit, jak dál. Pánové, jdeme, nebo on si tady sedne a začne vymýšlet žárovku. Na takové poznámky si dávejte pozor, taky byste tady mohl definitivně skončit. Soudruhu, přece doděláte mi tady z toho veliký zmatek. Já myslím sekretariát váš a hlavně soudruha hlavicu. Verbujete další a další lidi, ti sem chodí pro práci a je z toho dezorganizace. Je toho na vás moc. No strašně, to víte. Jak to vlastně myslíte?
No já myslím, že byste tuhle funkci měl předat co nejdřív někomu jinému. Vy mě chcete sesadit? Já vám chci pomoct. Vzdáte se toho sám, nebo to máme předložit radě? Je to vůbec možné položit mi takovou otázku? To je přece neslýchané. Za všechny moje zásluhy, za všechny moje... No tak my to předložíme radě. Soudruhu předsedo. Já tu funkci složím. Ale v usnesení bude, že ze zdravotních důvodů. Souhlasím. Děkuji. Děkuji vám mnohokrát. Koukám, že si div nehubičkujete. Drápal právě složil funkci, měl si pravdu. Sám? Dobrovolně? Ze zdravotních důvodů. No, tak to povídej někomu jinému. Bál se, že by se ho vzal do kleští a řekl, buď to položí sám, nebo tě předhodím radě. Ale to byste nikdy dokázal, přehodinko. Teď jde o to, kdo na jeho místo. No, to je kámen úrazu, protože tady mimo mě nevidím nikoho, kdo by ten bleší trh zvládnul. Budeš se divit, ale já bych o jednom věděl. A to je kdo? Nejdřív se musím zeptat jeho. Už jednou jsem řekl ne. Jenomže tenkrát to byla nabídka na neurčitou věc, ale teď je to veliká a konkrétní práce. A myslím, že pro chlapa jako seš ty i přitažlivá. Podívej se, Františku, já už jsem jednou v životě poznal, co to je být vykopnutý, a to mi stačí. Bojíš se, že bys to nezvládnul? Prosím tě, fabriku jsem taky snad zvládnul, ne? A přesto mě vyhodili. Však oni počase poznají, kam to dopracujou. Ty si myslíš, že to ve fabrice nebude klapat? Tím jsem si jist, ty ne? Ne. Všechno půjde dál i bez nás. No když to půjde i bez nás, no tak proč za mnou chodíš? Protože je mi líto toho, co umíš. A myslím, že bys fabrice prokázal své kvality víc, kdybys tady to město přestavil, než se takhle stáhnout a trucovat na zahrádce. Podívej, chlapče, když ptáčka lapají a tak dále. Ale pamatuj si, že nebudou lapat a chodit s prosíkem pořád. Za nějaký čas si na tebe nikdo ani nevzpomene. To byla krásná vodička, ty. To byla krásná vodička a teďko bude Lucinka spinkat. Spinkat, pojď, necháme tu dědu samotnýho. Pojď, no jo. No jo, pojď, otevři nám, viď. Pojď, no jo. Spinkat bude jmenovat. Ježišmarja, ale pojďte se. Ty se na babu zlobíš, ty se mlazíš do ústíče, ty devkej lelekáde, ty... Lučko, řekni, že se musíš jít napapat a hotovo. Já bych taky papa, ale nikdo mi nic nedá. Ale, ty na mě nemluv. Co? No, já si dneska moc rozmyslím, jestli ti vůbec něco dám. Co jsem zase provedl? Představ si, že k nám do krámu chodí jen jedna ženská za druhou, každá takhle štuček odpaží. A tak jsem byla zvědavá, co se chystá. Až jedna mi řekla, že bude velký plesku příležitosti 75. výročí průmyslové školy. Jak to, že ty jako předseda o tom nevíš? Ale já přece o tom vím. Že ty o tom víš? No to je výborný, to je teda výborný. Akorát my o tom nevíme, že jo? Jak si myslíš, že já stačím spíchnout pro sebe a pro Bohunku robu? No, já jsem myslel, že má šatu až praská skříň. No šatu mám, ale samý starý, to je jako kdyby nebyl. No, ale prosím tě, tyhle ty šaty tady v Kunštátě nikdo nikdy neviděl. No, ale já jsem je na sobě viděla a to mi stačí. Ale, no, ne, prosím tebe, přijedou holky z Prahy a z Hradce a já budu v rok starých šatech. No, to je... Ale se divím, jak takovýhle chlap může být předsedou. No, tak. No jo. Bohunka, kam dáme Lucinku, až půjdeme na ten ples? Já nepůjdu. Proč? Nechce se mi.
Ty se bojíš, že tam potkáš Marka? Ale toho by se přece měl bát on. Já vím. Promiň. Vážený panstvo, kde jste? Tak kde jste? Já musím říct ohromnou novinu. Naše škola pořádá u příležitosti 75. výročí založení takovejhle ples. Zíráte to? No jasně, my jsme úplně bez sebe. Hele, a už co já si vemu na sebe čamaru? Co to je? Něco zírázka, ne? Ale oby zírázka, to má vocáť až sem, hle, nejmín 185 knoflíčků. Hele. Co? No co? Ušiješ mi čamaru? No, co dáš? To je, ti ušiju čamaru, počkejte, to bude celý kunštát čubrnět, jak já vás postrojím. Jo, abych nezapomněla, další novina na obzoru. Starý Frejka půjde od novýho roku do penze. A koho dají na jeho místo? No koho? To je otázka. Přece mě? Tebe? No. A jak to víš? No komu by to místo měli dát než mě? To by jim snad ani strach nedovolil. A komu by to dali, kdybys to nevzala? A proč bych to jako neměla vzít? No ty myslíš, že je dobře, aby předsedova žena dostala v tom též městečku vedoucí místo? No promiň, ale já bych to místo dostala, i kdybych nebyla tvoje žena. No, to by bylo něco jiného. Aha. Ty jako myslíš, že to místo nesmím vzít? Spíš bych řekl, že nemůžeš. Tak moment teda. Já tomu vůbec nerozumím. Kdyby to nebyla tvoje žena, tak by to mohla vzít, jo? A když je, tak nemůže. Není to nesmysl? Podívej se, Přemku, tak jako se na tebe, jako na předsedova syna, dívají kantoři jinak než na ostatní kluky, tak se i na Jitku dívají jinak. A ty máš prostě strach, že si lidi řeknou, že se tam dostala protekcí, no nebo co? Třeba. No ale ona se tam nedostala protekcí. Ne. Ale to nikomu nevysvětlíš. Tak je to normální diskriminace. No nazývej si to jak chceš, ale na tom faktu nic nezměníš. Ostatně si myslím, že je to bohužel docela logický, ne? Logický? Já si spíš myslím, že je to taková ta tvoje funkcionářská logika, víš? Ano. Tady VB poručík Winter, čest práci. Babo, čest. Podívej se, Františku, my tady máme takový případ. Na Símalce vznikla rvačka, víš, a my jsme museli ty hlavní přivést sem k nám na stanici. No a proč voláš mě? To přece patří před komisi veřejného pořádku, ne? Já vím, já vím, Františku, já taky ti volám jenom, jak si osobně rozumíš. Já ti nerozumím. No to máš tak, jeden z těch tří je tvůj otec. Jo, to je... Tak nechtěl bys si sem pro něj přijít, že bys si ho vyzvedl? Já? Za chvíli jsem tam. Děkuju. Za málo, čest. Já musím na bezpečnost něco s otcem. Vrátím se, jak budu moct. Potom si všechno ještě probereme. Jestli to chceš probírat tak jako doteď, tak ani nemusíš pospíchat. Dobrý večer. Dobrý večer. Hledám soudru a náčelníka. Jen jděte dál, soudru, přece. Děkuji. Dobrý večer. Buď zdrav, Františku, pojď dál. Posaď se. Děkuji. Něco vážného? No, jak se to vezme?
Narušení veřejného pořádku, poškození socialistického majetku, sklenice, nábytek a podobně. Ohrožování veřejného činitele, kluci ho prostě vůbec nemohli dostat ven. No, protokol ti pošleme. Jestli si ho chceš odvést, tak můžeš. Děkuju. Odvedu. Já s tebou nikam nepůjdu. A nemyslete si, že z vás mám strach? Tak už toho bylo dost. Buď budete hezky sticha, nebo vás zavřu, že budete černej. Ale ty mi dej pokaz, jo, ty. Musíme s nima rázně, Františku. Nebo by nám přerostli přes hlavu. Já rozumím. A je mi hamba, samozřejmě. To nic, to nic. Já jsem ti zavolal vlastně proto, že bych potřeboval... Zkrátka, rozumíš, kdyby příště zase... Já doufám, že... Příště se už nic takového nestane. No a kdyby přece jenom, tak mám ti zase zavolat. Ne. Už ne. A nebo ano. Prosím tě. Dobrý večer. Nazdar. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Frič. Služebník. Já jsem přišel zaplatit za tátu, co se tady rozbilo. No, já to ještě nemám spočítaný, ale tak strašný to zase nebude, to ne. Takže mi to pošlete. Jo, pošlu. Děkuju. A nevíte, proč to celý vzniklo? Jako po každý. Chlapi se mu smáli kvůli vám, jak to jako na radnici vedete, ty stavby. No, slovo dalo slovo. On po nich vyjel a bylo to, no. Dobrou noc. Služební. Stál jsem tě moc peněz, co? Ještě nevím. Pořád je to ještě míň, než co ty stojíš mě. Každý se teď bojí vzít mě na melouch, že by byl popotahovaný na vejbor. Zatím nikoho nikam netaháme. Zatím. Tato, proč mi to všechno děláš? Ty víš, v jaký jsem těžký situaci. Co všechno chci dokázat. Že potřebuju každou ruku. A ty mi to jenom stěžuješ. A proč pak ty jsi nepřišel za mnou a neřekl mi, táto, pomoz mi, je mi blbě. To mám já za tebou chodit na radnici a nabízet se ti? Jsi moc chytrej a napoukanej. A přitom si nedovedeš říct ani o kus chleba. Ne, není tady, čekáme ho každou chvíli. Ale mám tady pro vás vzkaz, vlastně tři. Tak zaprvé cement berte i 200, ano. Izolace zase propouští a bude se muset strhnout. A fittingy, čtu to dobře? No tak fittingy. Fittingy v Hradci nesehnali a máte to zkusit u vás. Ano, to je všechno. Naschledanou. Dáte si kávu nebo čaj? Ne, děkuji, já nemám na nic chuť. Myslíte, že bude mít soudruh předseda trochu času? No je to s ním teďka špatné, co si sám vede i všechny stavby. A proč to dělá? Šalí mě zrak, vy už to máte hotový? Dobrý den. Já vás vítám. Děkuji, mám jen takovou hrubou skicu. A budu tomu rozumět, já umím číst jenom strojařský výkresy. Určitě, já vám k tomu budu ještě povídat. Tak pojďte, já jsem na to strašně zvědavej. Pojďte. Tohle je celkový pohled, takový orientační půdorys. No, já jsem opravdu asi hloupý, já totiž tady žádný sídliště nevidím. Tady také žádné sídliště není. Tak kde, kam jste postavil těch 500 bytů? Do prostřed města. Kam? Do centra. To má neobyčejně mnoho výhod.
Prorůstání starého historického jádra s moderní výstavbou vytvoří jeden jediný životaschopný organismus. Ale myslel jste na to, aby se tam vešlo 500 bytů? Bytů bude skoro 600. A k tomu obchodní dům, nový hotel, jesle, mateřská škola, restaurace, samoobsluha. A zámecký park celý otevřeme, to jest zbourám jeho zdi, aby jako vstoupil do města a pokračoval i mezi domy. Hlavní komunikaci odkloníme. To je tady to. Ano. A tohle to je náměstí? Ano. Není nějaký divný? Není trochu zbouraný? Zhruba z poloviny bude asanováno právě tak, jako některé uličky kolem něho. Počkejte, ale to chcete zbourat nejmíň takových 50 baráků. 92. K tomu starý hotel, obecnou školu, 4 provozovny a hospodu na Símalce. To myslíte vážně? To myslím vážně. Tak to jste se zbláznil. Čekal jsem od vás seriózní námitky. Já jsem od vás čekal seriózní návrh. Vypracoval jsem to, co jsem považoval za nejlepší variantu. Vy zbouráte půlku města a považujete to za seriózní variantu? Já to pokládám za šílenství. Ukazoval jste to svýmu šéfovi? No jistě. A co vám řekl? Že to je odvážné pojetí a že mi přeje mnoho úspěchu. A co přeje mě, to vám nevzkázal? Tak prosím vás, řekněte k tomu něco. Jak vás mohl napadnout takovej nesmysl? Špatně jsem to odhadl. Vy chcete zbourat 100 baráků a špatně jste to odhadl? To je přesně přesná cifra. Já jsem neodhadl špatně ten projekt, ale vás. Mě? Já jsem si myslel, že chcete stavět město. A ne 500 králíkáren. Já můžu stavět, na co mám. A musím vás ubezpečit, že zatím nemám ani na těch 500 králíkáren. Ale to každý před vámi, kdo něco skutečně velkého postavil, stavil víc, než na co měl. Ale kdyby do toho nešel, tak dneska nestál ani chrám svatého Víta, ani pražský metro. Mě mi líto, že jsem vás držel. Budu o našem jednání informovat soudruha ředitele. Ale to vy budete jistě taky. Zbohem. Naschledanou. Totiž zbohem. Kdo to byl? Kdo teď kolem mě tak přesupěl? Architekt. Budoucí architekt Kunštátu? Spíš minulej. Uzdrav. Uzdrav. Posaď se. Jdeš za mnou? No, já za tebou ani tak nejdu, já jsem za tebou vyslaný. Taky? Tvojí ženou. A potkala tě a řekla ti o té vedoucí funkci. Kde pak potkala? Ona si za mnou došla a náležitě si mě podala. Víš, že je to pro mě taková háklivá věc, co jsi řekl? Obávám se, že jsem tě potrh. Ty jsi řekl, že to může dělat? Jo. A jsi o tom přesvědčený? No víš, s těmahle věcma jsme měli na okrese odedávna velký propletenec a rozeznat, kdy ten člověk tu funkci dělat může, protože to umí a kdy ho někdo jenom postrkává, není jednoduchá věc, ale tady to pro mě jednoduchý je. Pro tebe snad, pro mě už míň. No, to ti věřím, ale ty bys si stroufl stát v cestě jenom proto, co by si řekli lidi? To mě ani neříkej. Já jsem z toho nešťastný, jak šafářův dvoreček. Bavor! Ano, to jsem já. Vodu přijdou otevřít zítra. Dneska budou tlakové zkoušky a potom to můžete zaházet. Pozdrav. Že je to jednodušší dělat stavby vedoucího sám, než si na to někoho schánět. Ještě ty mě zlob. Myslíš, že jsem nikoho nescháněl a nepřemlouval? Už mlčím. Ale přece si myslím, že ve 12 000 městě by se někdo najít musel. Tak víš co? Najdi ho ty. Dobře.
Beru si to jako stranický úkol. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. To jste vy? Jdete za mnou? Jdu kvůli bytu. Chcete ho vyměnit za větší? Ne. Podařilo se mi přemluvit rodiče, aby prodali domek na Moravě a koupili tady. Příští měsíc se stěhujeme. Takže vám můžu blahopřát. Snad ano. A potřebujete něco? Ne, jenom vracím byt. Vy vracíte byt? Ano. No tak to řekněte opatrně, aby bytová správa a komise nepadly do mdlou. Proč? Protože to se jistě často nestává, aby někdo o své újmě vrátil byt. Ale já už ten byt nebudu potřebovat. Já vím. Ale dalo by se s ním šikovně kšeftovat. Pomohli jste mi, když mi bylo nejhůř. Děkuji vám. Mějte se hezky. Naschledanou. Milý oče, tak tohleto, to je Čamara a ten mladý muž, kterému tak výtečně sedí, to je tvůj syn. Milý synu, ač nerad, musím přiznat, že ti to opravdu sluší. A nebudeš se cítit jako můj chudej příbuzný? No trochu možná, ale ty si zase během plesu přijdeš ke mně tolikrát pro peníze, že mě z toho hravě vyvedeš. Tak to ti můžu slíbit už teď. Ty. Nevíš, jak vypadá plesová robajčina? Žádná se nekoná a nikam se nejde. Co? To víš jistě? No naprosto. Dobrý večer. Dobrý večer. Já ti utřu slzu. Děkuji, já žádnou nemám. Tady máš. Ale nemám, to si nenamlouváš. Pro takovýho, jako seš ty, je každý slzy škoda. To není kvůli mně, ale kvůli cibuli. Promiň mi to. Co to? Že jsem stál v cestě tvýho postupu, neměl jsem na to právo. Aha. Dostal si po nose od Brandejse a hned mám pravdu, co? Ale když jsem ti to říkala já, tak to jsem to stranicky nechápal. Ale ne, to ne. Jak to ne? Mluvil jsi s ním nebo ne? Mluvil. No. A najednou si obrátil o 180 stupňů. Obrátil. No dobrá, tak můžeme debatovat dál. Já bych opravdu chtěl, abys mohla dělat to, co máš ráda, abys v tom byla spokojená. No ale vzala jsi z předsedu Národního výboru a k tomu předsedu začátečníka, tak se nedí, že jsem z toho někdy vyplašený. Tak vezmi to Frejkovo místo a pojď se mnou na ples. A hlavně buď se mnou, ať na to všechno nejsem sám. A mě v tom samotnou necháš ty. A co, nenechám? Proč bych nechával? No necháváš. Co? Já jsem ty šaty rozstříhala a nedošila. Přísáhla jsem si, že na ten sandrbál s tebou nepůjdu. Tak si je rychle spíchneš a bude to, ne? Já to do soboty nestihnu. Ale stihneš. A nestihneš. Stihneš? Nebo jo? Tak vidíš, že jsi to stačila. No právě mě píchnul zapomenutý špendlík. Nechtěj vědět kam. Nejseš hromádka,
a ty seš brďola. To já tě. Člověče, ty jsi ale slovský. A ty ne, ty seš přece na to sůl. Kamaráde, takhle jsem si tě nepředstavoval. No vidíš, no. Papi, a tohle je moje žena. Těší mě velice. Já jsem si jednou měl představit ženu, která by si ho mohla vzít. Pánové, tady nasývám, že jsem se poprvé opil. Ale to jsem les po čtyřech. Tady jsme hrávali biliár o krabičku cigare. A já tady byl na první tancovačce. Ještě tady máte na zahradě ty kaštany. Depák, ty se museli pokácet. A kam tady vyhladíte holky na luf? A teď se mi to mucká přímo tady v logále. Dobrý večer. Já si nespomínám, že bychom spolu někdy tančili. No to taky nemůžeš. Pokud já si vzpomínám, tak si do tanečních nikdy nechodil. Jsi chodil tak se souborem, no. Kde jste to tam zpívali. Ano. Takový to Frantík jde kolem zahrádky. Ale kde jsi se naučil tak báječně valčit? Jak by řekl Jan Cimbura, tančit se musí učit jen páni. Jo. My sedláci to už umíme. Aha. Jou. Promiňte, prosím, zjednoduši, ale ředitel školy vám vzkazuje, že pro vás rezervovala místa v našem, přímo tak říkajíc, salonku. Salonku? Co pak Símalka někdy měla nějaký salonek? Který neměla, ale teď přímo má. Prosím, račte za mnou, následujte mě. No tak tohle je ten salonek. No tak to náš kumbál pěkně povýšil. Prosím. Dovolte mi, abych přivítal významného hosta naší slavnosti, předsedu Kunštátského národního výboru a absolventa naší školy, soudruha Františka Bavora. Schoď. Než se odtud vyhrabeme na taneček, tak bude dávno po něm. Nebrblej a spust nějaký společenský projekt. Jaký to je? To je takový projev, soudru, kde se od začátku do konce nedopustíš jediný myšlenky. Odkud já toho člověka znám? Taky posloucháš lidi, když se představujou a neslyšíš vůbec nic, viď? No. No ne. No, no. Yeah. No to je golem. No, no. Ty se to vezme golem a golem. Tak ty ženský jsou chytřejší než mě. Ahoj. Vítunko, to si nečeká. Ahoj, panoučku. Ahoj. Tak se pozajte. Já vám řeknu, to bych byl tenkrát nikdy neřekl, že vy dva se vezmete. No tak my jsme se taky nevzali tenkrát. A? My jsme se vzali tedy až teď. No tak to už chápu, protože mužský zrajou, zatímco ženský uvadají. Hlavek. No, počkej. Vítunko, to se netýká tebe, ty ještě nejsi ženská. Pryč, panoušku. No já nevím, já tomu nerozumím. Ne, má pravdu, ale teď povídej. Kolik máš dětí, kde seš, co děláš, no prostě. Já ti rozumím, Vítunko, tak dětí mám málo, víš, jenom 4. Bydlím v Lomnici a dělám něco, co vás dva absolutně nemůže zajímat. Předsedu národního výboru. Yeah. Tak tohle pojďte honem zapít, nebo mě klepne Pepka. To bych jim nerada. Dovolíš, soudru Bavore, abych požádal tvoji paní manželku o tanec? Ale jo? Velice ráda. Tak na zdraví všech dvou předsedů, co tady sedí. Tak co? Kdy jsi přijel, večer? Ale kde pak už odpoledne? Abych si Kunštát dobře prohlídnul, víš? To si neměl dělat, my jsme tady na úplným počátku. To jsem postřeh. Ty to děláš první období, víš? Jo. A ty? Já už od 64. Až já tady budu tak dlouho, tak budu mít postaráno. To si potom odpočinu. Kde pak, kamaráde? Zaprvé postaráno a dostaráno nebudeš mít nikdy.
A za druhý ty sám dělej všechno pro to, aby to trvalo co nejdíl, rozumíš? No tomu prvnímu rozumím, ale tomu druhýmu vůbec ne. Tak podívej, já ti to vysvětlím. Říká se totiž, že ten předseda, který to celý domastí a dopiplá až do konce, je potom zákonitě odvál. Už chce on, nebo to chtějí ty kolem mě. Jak já bych tě tady někdy vedle sebe potřeboval, abys mi řekl, tohle nedělej, na tom jsem už pohořel, do tohohle se pust, to ti vyjde. No tak tohle všechno ti můžu říct už teď, to. Vždyť nevíš, oč jde. Podívej, kamaráde, na všechny případy jsou jenom 3 základní poučky a... No vidíš, tu třetí jsem teď zrovna zapomněl. A ty dvě? Za prvé, nikdy se nesmíš ničím naštvat, urazit nebo cítit dočený. Všechny nespravedlnosti a křivdy vůči sobě okamžitě zapomeň. To nechceš málo. Za druhé, nikdy si o ničem a o nikom nemyslíš, že je to úplně dobrý nebo úplně špatný. No to není tak těžký. A vidíš, kamaráde, já bych řekl, že to je vůbec nejtěžší. A to třetí? To třetí, podívej, to je... Já se ještě trošku napiju a snad si pak vzpomenu. Děkuji. Teď musíš jít pro jeho paní tancovat. Já? Proč? No to je taková logika, víš? Ty jsi předseda a tak musíš chodit pro ty... ...nejškaredější baby ve městě. Je tu příjemně, že? Velice příjemně. Trochu horko. Velice horko. Potřebovali bychom trochu větší sál. Velice potřebovali. Každý tady trdluje a hází do sebe frťánky, ale že nám utíkají ceny hodnoty, to nevidí nikdo. Jaký hodnoty nám utíkají? To je otázka jaký. Styky, konexe. Tady máme pohromadě ředitele, referenty a funkcionáře z podniků, o jakých se nám ani nezdá. A ty myslíš na naši stavbu? Jasně. A jak si je zjišťuješ? Nenápadně. Optám se, kdy dělám a jakou má funkci a už ho držím pod krkem. A říkám, co by nám se mohl odlifrovat. No a teď mě nezdržuj, pan štámhle vidím jedno přes ústřední topení. No, teď by se to asi nehodilo, kdybych ti podal hlášení, že jsem právě splnil svůj úkol. Tak mi nechceš tvrdit, že máš vedoucího stavebního odboru. Já nevím, jak mu budete říkat, ale takovou věc určitě zvládnu. A pořádně? No já myslím, že výborně. Znám ho. Samozřejmě, jak dobře. Co? On to vzal. No vzal. A docela ochotně. Měl jsem pocit, že se na to přímo těší. Tomu nevěřím. Proč bys nevěřil? Protože mě to dvakrát odmít. Tak bych to poděl. S tou druhou kocmanem, prosím tě, Anemusu, promiňte. No. Tady soudruh Bavor přijal s radostí zprávu o tom, že se ujmeš výstavby v Kunštátě. No, řekl bych, že se spíš divil, ne? To divil. Jenomže ono se ukázalo, že jsou lidi, kteří si mě ještě trochu považují. Navrhli a zvolili mě tady do čestného předsednictva. Tak jsem si řekl, že i mojí povinnosti, abych svýmu městu dal trochu toho, co snad umí. Já jsem rád, že to takhle dopadlo. Pozítří se u mě zastav a všechno si probereme. Velmi rád. Díky. To předsednictva. Co navrhl ty? Ale o to mi teď nejde. Tak o co? Ale to, o to, že jsem tak neschopnej, že nedovedu zorganizovat ani takovou maličkost tak, aby mu nejdřív nabídli tu čestnou funkci a potom, abych teprve já přišel se svou žádostí. To si nic nedělej. Zámečníkem ses učil 3 roky, tak proč by ses měl předsedou učit jenom 2? Tak už jsem si vzpomněl, o čem je to za třetí. O čem?
Nikdy si o sobě nemyslíš, že jsi moc dobrý. To si teda doopravdy nemyslím. To jste vy? Dobrý večer. Dobrý večer. Co tady děláte? Já jsem přivezl tatínka. A on je tady rodák z Kunštátu? Ne, jen tady asi před 50 lety chodil do školy. Prošel jste s ním město? Ano. I naše historicky bezcenné náměstí? To taky. I to naše strašné sídliště? To ne. Souhlasil s vámi? Tak se mi zdá, že se tady moc nebavíte. Já tak všechny pozoruju. Poslyšte, jestli máte chvilku čas, povídejte mi něco o tom vašem projektu. Vlastně jste mi o něm ještě neřekla ani slovo. Začněte, já vás budu bedlivě poslouchat. Thank you.